Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na unikátní konferenci, která je unikátní tím, že se spojují řečníci se dvou různých světů. Tím prvním světem je svět tradičního bankovnictví, svět regulace, svět politiků, a tím druhým světem je ten svět nastupující, svět, který se dá shrnout pod pojem fintechová komunita nebo také kryptokomunita. A právě tato dvojdenní konference, která nyní začíná a kterou vás budu provázet, tak spojuje oba světy a vytváří a chce vytvořit jakousi společnou platformu, kde budou tyto dva světy spolu komunikovat, přátelsky diskutovat a hledat nová řešení toho, co nastupuje a co bude formovat svět v příštích desetiletích. Takže vítejte ještě jednou na první kryptobankovní konferenci na světě. Mé jméno je Lukáš Kovanda, jak jsem řekl, bude mi potěšení vás provázet těmito dvěma napěchovanými dny, které budou určitě zážitkem z mnoha důvodů. A jedním z těch důvodů je to, že přeci jenom ten svět krypto se nachází v určitém přelomovém momentu, kdy někteří z důvodů poklesu cen kryptoměn, zejména Bitcoinu, který je mediálně nejsledovanějším, pochybují vůbec o tom, zda tento svět má nějakou budoucnost. Já si myslím, že mnoho z nás tady v hledišti o tom vůbec nepochybuje. I když dneska Bitcoin je zhruba pětkrát levnější, než byl na svém vrcholu cenovém na sklonku loňského roku, tak jeho cena, která přesahuje lehce 4000 dolarů, stále ukazuje, že potenciál a perspektiva kryptosvěta je obrovská. Kdo by to byl řekl ještě třeba loni v létě, že bude Bitcoin mít tuto cenu. Možná se upínám příliš k té ceně Bitcoinu, ale opravdu je to něco, co ten svět starý, svět kamenných bank, svět regulátorů, svět politiky a hlavně svět médií velice zajímá a činí to kryptoměny populárními, populárnějšími a samozřejmě to láká spoustu investorů. Z nich někteří bohužel tak úplně nerozumí těm kryptoměnám, investují do nich v dobré víře, že tak činí ostatní, kteří tak činí snad proto, že nějakou znalost mají, ale třeba ani ty další na tom nejsou o nic lépe. Takže i právě proto jsme si řekli, že je třeba prohloubit osvětu ohledně kryptoměn, i proto jsme dali dohromady tuto konferenci, která chce také být dalším střípkem do mozaiky rozvíjení povědomí o kryptoměnách. Ty dva světy spolu komunikují někdy přátelsky, někdy méně přátelsky, ale i přes ten pokles ceny Bitcoinu, který jsem zmínil, a dalších kryptoměn, je nepochybné, že kryptoměnový svět se dále rozvíjí a že se stále zřetelněji prolíná s tím světem tradičním. Nejnovější případ, který mě napadá, je regulace nebo opatření státu Ohio ve Spojených státech, protože tento stát umožňuje už nyní, aby se daně platily v bitcoinech. Kdo by to ještě před pár lety, před pár měsíci možná i řekl. Takže Bitcoin určitě neusnul, Bitcoin neumírá, Bitcoin se dále rozvíjí, dále se prolíná s tím světem tradičním a spolu s tím se rozvíjí celý ten svět. A proto je důležité hledat nějaké společné komunikační body, hledat konsenzus mezi těmi dvěma světy. Tudíž nyní mi dovolte, abych vám představil po té, co jsme si řekli, krátce k tomu, kde hlavní misi této celé konference dvoudenní. Dovolte mi krátce, abych vám řekl na úvod ještě pár, řekněme, technicko-organizačních detailů. Během dnešního dne uvidíme, budeme svědky pěti vystoupení, pěti přednášek, pěti projevů, proslovů
špičkových odborníků na svět kryptoměn, na svět fintechu, na svět i regulací, které jsou vztaženy k tomu. Budeme poslouchat bývalé centrální bankéře, budeme naslouchat současným centrálním bankéřům a budeme samozřejmě také svědky vystoupení obhájců blockchainu, průkopníků fintechu a kryptoměn. Přivítám prvního řečníka dnešní konference. Je to řečník, který proslul svojí knihou Blockchainová revoluce, kterou poprvé publikoval před 2 lety a od té doby se dočkala tato publikace překladu asi do 15 jazyků. Je to rodilý Kanaďan z Toronta, že je v Torontu a je velkým zastáncem blockchainu. Tím pánem je Alex Tapscott, takže vítám tady pana Tapscotta.